dnešním videu se podíváme na příběh Predátora Greybacka, který se objevil nejen na konci filmu Predátor 2, ale také v komiksu Predátor 1718. Každopádně stále platí naše výzva, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno konce roku 10 000 odběratelů, tak pro vás natočím hodinu až dvě hodiny dlouhý Megalore z univerza Predátor. A než se pustíme do lóru, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, nebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, anebo skrze YouTube členství. Yautja Greybeck, vůdce ztraceného klanu Predátorů, kterého jsme mohli vidět na konci filmu Predátor 2 z roku 1992, je také známý jako Golden Angel. Byl to predátor, který se objevil na Zemi při dvou příležitostech. Poprvé byl spatřen již v roce 1718, což je také stejnojmenný komiks. Je třeba poznamenat, že někdy v tomto období došlo nebo dojde na události filmu Prey. Během této doby sledoval posádku pirátů, vedenou kapitánem Rafaelem Adelínem II. Když jeho posádka vzala církevní peníze, Rafael jim řekl, že zlato bude vráceno jeho majitelům. To byl moment, kdy se posádka obrátila proti kapitánovi a rozhodla se s ním bojovat, aby si nechali ukradené zlato. Rafael byl poté nucen bojovat proti jeho posádce. Predátor následně zaútočil na jednoho z pirátů a vyzval Rafaela, aby s ním bojoval, zatímco Rafael byl zručný šermíř. Dokázal odolávat proti Predátorovi, ale když se zbytek pirátů chystalo jít po zlatě, Rafael a Predátor se spojili, aby bojovali společně proti pirátům. Když bitva skončila, Predátor a Rafael zůstali naživu, chystajíc se pokračovat ve svém boji, když jeden zbývající pirát zastřelil Rafaela ze zadu. Toho ale Greybeck zabil dřív, než stačil utéct se zlatem. Svým umírajícím dechem Rafael nabídl Predátorovi svou pistoli a říkal, aby si ji vzal, jakožto projev úcty, zatímco Predátor zanechal svůj meč tam, kde Rafael byl ponechán v klidu a pokoji. Poté opustil planetu. Podruhé byl tento Predátor viděn na Zemi v roce 1997 poté, co byl City Hunter zabit Mikem Harriganem v jejich lodi. Tento Predátor se objevil se svou loveckou družinou. Nyní, po staletí zkušeností slovem, byl tento Yautja nyní starší, moudřejší a vedl ztracený predátorský klan. Objevil se pouze ve chvíli, aby si jeho klan nárokoval tělo City Huntera, než se chystali opustit planetu. Než ale Greybeck odešel, otočil se na Harrigana a dal mu křesadlovou pistoli, kterou získal v roce 1718 od Rafaela jako součást kodexu cti Yautjů, který musí respektovat vítězství dalšího válečníka nad Predátorem tím, že je mu udělen dar jako v případě Mikea Harrigana. Je považováno za čest získat předmět z doby dávno minulé. Příběh Greybecka nám odhaluje, jak byl za svých mladých let čestným a zkušeným lovcem. Jeden z mála predátorů, který zůstal naživu během jeho zaznamenaného lovu, a také jeden z mála, kdo se dostal do pozice staršího s možností velet své vlastní lodi. Některé zdroje uvádějí, že Greybeck měl nějaké psí známky a náplast od 2. pěší divize. Pokud je to pravda, znamenalo by to, že Greybeck měl třetí lov na Zemi, ale podrobnosti o této události jsou neznámé, takže je to jeho vedlejší příběh. Tak to byl prozatímní příběh Predátora Greybecka. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory v podobě Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších lore videí, teorií nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.